Nic jedem. Nevím, teď to natáčím, teď to neřeš. Bueno, sentí que no va. Však já vím, já jsem chtěl ty dveře, mě to určitě dotvořit. Dobrý, já hodl. Odin si tebe. Pikachu. Kameruješ? I tebe nakameruju. Jo, a jenom vole na té kamery, jak samozřejmě to vyzývá. Jsi hovoril vadičák? On to vlastně všechno dělal sám. Kde ten třetí přivolavač? Jedi do prdele s tím videu. Jedi do prdele, Je hlavaky nejsou zadeklované. Kvůli světla, víš? Jo, že to s tím musím odpojit. Ty já vím všechny tři. Já mám tady